Já bych se vás na něco chtěl zeptat. Co si myslíte, že to je? Dobrý. Dík. Já jsem ji dostal přesně týden zpátky v Budapešti od jednoho člověka, který se jmenuje Robert Bennett. A on si dělal něco takového zajímavého. On s ní totiž dirigoval přímo přede mnou orchestr, který měl dohromady 136 členů. A bylo to vlastně vůbec poprvé v mém životě, kdy jsem takhle velký orchestr viděl na vlastní oči a mohl ho zažít. A bylo to jeden z největších zážitků mýho života. A vlastně důvod, proč to byl jeden z největších zážitků mýho života, byl jen ten, že ty muzikanti tam přímo přede mnou nahrávali některé songy, které jsem složil já. A tohle je takový fyzický znázornění toho, že dneska žiju svůj sen. A vlastně jeden takovej sen jsem si splnil společně s mým australským kolegou, který se říká Jenner a společně jsme složili hudbu k tomu traileru. No love. I will not stop until machines rule this world. Nice try. Terminator Genesis. Where the hell were you? Stuck in traffic. No, ale já nedělám hudbu jen k němým trailerům. A vlastně říká tady někomu jméno Blizzard? Super, hned se cítím líp. A vlastně je to firma, která tvoří hry a je vlastně jedna z největších firm na světě ve hrách. Jejich hry hrajou desítky milionů lidí denně a právě lidi z Blizzardu mě pozvali začátkem toho roku k ním do hlavní centrály v LA. Jestli bych jim nechtěl s něčím pomoct. A tak jsem tam přijel, úplně nadšenej a oni mě ukázali projekt v té době úplně super tajný a jestli bych jim náhodou s tím nechtěl pomoct. A já když jsem viděl to, co tam přede mnou se zjevilo, tak se mi tam málem podlomily kolena, protože to bylo úplně neuvěřitelné. A tak jsem jim na to kejvnul a takhle to dopadlo. No, tak... Tak ty, co hrajou, tak už asi ví, že jde o kultovku StarCraft a její nový díl, který bude venku teď v listopadu a já, když jsem to tam viděl a viděl jsem, že chtějí pomoc od kluka ze Strakonic, který vyrůstal s prominutím se slepicema, tak mi to přišlo takový úplně celý postaven na hlavu, ale a jako vůbec jsem netušil, jestli něco takového kluk jako já může zvládnout, jestli může pracovat na projektech tak jako docela dost epických rozměrů, ale nakonec jsem to nějakým způsobem dal dohromady a při premiéře z toho traileru to lidi docela ocenili. A takový je to žít svůj sen. ale nebylo to zadarmo. K tomu, abych dneska mohl dělat to, co mě baví a to, co miluju, jsem musel kompletně změnit svůj život a musel jsem ho poslat úplně jiným směrem. Strávit tisíce hodin ve studiu, ale díky tomu vlastně mi bylo dovolený poznat situace, které mi celý tohleto umožnily. Poznat
to kouzlo a klíč k tomu, abyste si mohli v životě dělat úplně, co chcete. Vlastně první zásadní moment, co se musel stát k tomu, abych dneska mohl tu hluku držet, se stal v roce 2012. A byl to čas, kdy už jsem věděl přesně, co chci dělat. Bylo mi 24 a věděl jsem, že můj sen je tohleto. A chtěl jsem dělat zvuk pro hollywoodský projekty, pro místo, kde je i nemožný možný, pro místo, kde i budget vám nebrání k tomu tvořit ty nejlepší věci na světě. A řekl jsem si, že si zatím půjdu. Ale mělo to pár háčků. První háček, jak to tak bývá, tak začal tady. Já jsem totiž tady bydlel a tohleto je přesně v Plzni, na Lochotínský koleji. Ty, co znají, určitě ví, jak je to super. A všichni mý kamarádi samozřejmě neviděli, jakým způsobem se dá dostat z takhle útulný koleje k tomu nápisu Hollywood. A já jsem to taky úplně nevěděl, ale řekl jsem si, že udělám cokoliv pro to, aby se mi to podařilo. A další háček byl v tom, že já jsem v tu dobu studoval vysokou strojařinu, takže jako s muzikou to nemělo vůbec nic společného, že jo. A tak jsem si řekl, že je na čase všechno změnit, protože strojařina mě nedovede k ničemu, co bych jako chtěl dělat. A tak jsem se rozhodl, že je na čase celý svůj život převrátit na ruby a našel jsem si školu, která měla tehdy jedny z nejlepších studií asi v Evropě. A bylo mi asi úplně jedno, jestli jako se tam můžu dostat nebo ne. Prostě jsem si koupil letenku last minute a jel jsem tam. A přesně na tyhle dveře tam vepředu jsem zaklepal a bylo nějak 6 večer a s nikým jsem se nedomlouval, prostě jsem to dal na hulváté, jak se říká. A otevřel mi jeden člověk, ten na mě koukal docela zvláštně, jako co tam dělám. A protože jsem neuměl moc anglicky, tak jsem mu jako vysvětlil, že jsem právě přilít last minute letenkou z Čech a že tam chci za každou cenu začít studovat. A jemu se to očividně líbilo, tak mě pozval dál a začal mi ukazovat všechny ty studia a pořád mi tam něco vykládal. A já jsem mu stejně nerozuměl ani slovo, tak jen jsem se díval jako na to, co tam je s těma studiama a on viděl, že tam prožívám úplně nějaký osvícení, protože to bylo poprvé v životě, co jsem viděl, nějaký větší studio. A tak mě pak zastavil, protože věděl, že už asi jako dál nedojdu a zeptal se mě, co vlastně jako dělám, nebo proč jsem tam přijel. A já, protože jsem s sebou nic neměl, tak jsem vytáhl ten telefon a pustil jsem mu z telefonu nějaký songy, co jsem tenkrát dělal. A on jen řekl, no to je zajímavý, dal mi vizitku a řekl, že se mám stavit za 2 měsíce, protože začíná nový semestr a že by mě tam rád viděl. A já jsem pak zjistil, že to byl vlastně člověk, který měl na starosti příjem nových talentů a vlastně tak nějak celý ten institut. No. A tak jsem jel domů, začal jsem se naplno učit angličtinu, protože zkouška z angličtiny bylo to poslední, co mě bránilo v přijetí. A tu jsem na počtvrtý dal. Ale vlastně díky tomu jsem se naučil, že bez toho, aniž byste se hecli a vyprovokovali sami sebe k věcem, kterým vůbec nevěříte, že byste toho byli schopni dokázat, nemůžete udělat krok vpřed, abyste dělali, co chcete. Další věc, která se musela stát tomu, abych tady dneska mohl stát, přišla o rok později a mají na svědomí tenhle člověk. Jmenuje se Pavel Kacerle a v té době pracoval v Londýně na vizuálních efektech do filmu Iron Man 3. A protože lidi, kteří dělají vizuální efekty, většinou shromažďují projekty, na kterých pracují a pak si z toho dělají portfolia, tak Pavel si chtěl udělat portfolio právě se záběrů, na kterých pracoval na Iron Manovi a protože byl taky DJ, tak se mu hnusilo po to dát nějakou Shakiru, jako nějaký podkres a tak mě a tak mě napsal, protože věděl, že jsem kousek od něj už student v tom SAE v Oxfordu a
zeptal jsem, jestli mu nechci složit k tomu originální hudbu a přímo předělat zvukové efekty k tomu Iron Manovi. No a skončilo to tak, že jsme se sešli u nás ve studiu v Oxfordu a udělali jsme vlastně pro Pavla ten demo reel. Takhle to dopadlo. Je vlastně taková ironie, že díky tomu videu se stala další a asi jedna z nejdůležitějších věcí v mém životě. A jen kvůli tomu, že jsme tenkrát udělali věc, na kterou každý kašlal. Prostě všichni artisti si dělali videa, jen tak. A akord lidi, co dělají vizuální efekty, tak tím je většinou hudba úplně vedlejší. Ale díky tomu, že jsme to udělali, tak tohle z toho videa si všimnul jeden člověk, který mi rok na to poslal takovou zprávu. A ta zpráva mi úplně změnila život. Říká se, že když je student připraven se učit, tak právě učitel si ho sám najde. A mně od něj přišla tahleta zpráva někdy ve 2 ráno. Já zrovna seděl ve studiu klasicky. A já jsem ale zbláznil, protože ten člověk pracoval dlouhý léta v EA Games a potom si založil vlastní firmu v LA a teď je jeden z nejlepších lidí přes zvukový design a mix trailerů na světě. A on se mi zeptal, jestli by jsem náhodou mu nechtěl pomoct s jedním trailerem, na kterém zrovna teď pracuje a já většinou neříkám na tyhle věci ne, tak a tak jsem do toho teda šel a takhle to dopadlo. No. Tak to je vůbec můj první trailer, co jsem kdy v životě udělal. A s takovou shodou náhod je to taky trailer, který mi dal úplně nejvíc zabrat. A trailer, který mě naučil, že se v žádném případě, za žádných okolností nesmím vzdát. A bylo ten protože když jsem tu zakázku dostal, tak jsem nadšeně udělal prvních 15 verzí a všechno byly úplně špatně. Že jo? A tak pak jsem začal být trochu nervózní, protože jsem myslel, že Charles s výběrem šlápnul asi trochu vedle, ale díky bohu on vždycky zasáhnul a navedl mě tím správným směrem a pak se něco stalo a já to celý pochopil, jak se tyhle trailery mají dělat a začal jsem to mít hrozně rád a potom jsem udělal další asi 3 verze a poslali jsme to do EA Games a hrozně se to líbilo. A díky tomu já dostal zakázku na další 3 trailery právě pro Battlefield. A je to vtipný, protože vždycky, když někomu tu story řeknu, tak první, co slyším, je, že mám obrovský štěstí, že se mi něco takového stalo. A mají pravdu. To, že jsem pochopil nebo poznal to, co mě baví. Já si myslím, že to je docela štěstí, ale zase na druhou stranu si myslím, že čím víc jsem na tom svém snu pracoval, tím víc se mi to štěstí začalo nějakým způsobem nepochopitelně samodržet. A když jsem o tom dál přemýšlel, tak jsem zjistil, že jednoduše ty 1000 hodin ve studiu vás připraví na to, že pak v jakýkoliv okamžik jste schopný proměnit náhodné příležitosti, které k vám chodí ve vlastní prospěch. A výsledek, už víte, jak to dopadlo. Když jsem přemýšlel o tom, co vlastně ve mně udělalo ten pocit, že musím všechno změnit a vyrazit za svým vlastním snem, tak jsem našel tuhle fotku.
Je to fotka z první třídy a já vás nebudu trápit tím, abyste mě hledali, protože tam mě nepoznají většinou ani mý nejlepší kamarádi. Tak já vám to ukážu. Jsem přesně tady. A asi nemusíte být úplně psychologové přes děti, abyste poznali, že jsem se tam necítil úplně jako nejlíp. A je to pravda. Vlastně to byly úplně nejhorší léta zřejmě mýho života, protože já najednou přišel do prostředí, kde jsem se musel učit něco, co mě absolutně nezajímá a dělat věci, které mě fakt jako nebaví. A když jsem měl nějaký nápady, tak vždycky byly jako zamítnutý s tím, že přece musím být sticha a odpovídat jen, když se mě někdo na něco ptá. Možná to jako někdo znáte, aspoň tenkrát to tak bylo. A já jsem tam hrozně strádal a bylo mi to celý proti srsti, ale díky tomu vlastně já jsem pochopil tu nejzásadnější věc v mém životě. A to je, že musíte žít svůj vlastní sen. Nesmíte žít sen jiných. Nesmíte žít sen paní učitelky, která z vás chtěla mít dobrýho studenta. Ani není dobrý žít ten sen rodičů, který ze mě chtěli mít fajn strojaře, protože kdyby se tak stalo, tak dneska někde ve fabrice navrhuju ozuben kola a měl bych krásný baráček s hypotékou a v očích všech by byl šťastný člověk, který si žije pokojně. Ale bylo by to úplně to poslední, co bych chtěl. A tak já doufám, že tihle pár minut aspoň jednomu člověku zítra pomůžou stát z postele s tím, že místo toho, aby jsme žili sny jiných, tak nejdřív začneme žít ty svoje. Díky.